takzvaně spalných. A to znamená co spalných? Byly dřevěný. Jasně. Těch zděných nespalných bylo málo. Ty stály v Rybnice, byly v Mostku. Hele, to znamená, že vlastně nebezpečí požáru, že nejdůležitější byla v cimře stůl vlastně a ten se musel dát rozebrat a první musel jít ven, viď? Stůl a truhla. Tak. A obojí musel projít dveřmi. Přesně. Strany je ten tam. Uteču? Ne, jak se ti to hodí? Tak to vemu oblouk. Ebene. Ebene neboli plošina. To je vlastně to místo, jak tam teče z té střechy doleva a doprava, do těch rozvodí. Ne? Ne, to je. To je na závisti. Na závisti? To je chalupa na závisti. Tak jenom takový drobný průzkum, ale moc tady opravdu vidět není. Tady se chodí na půdu, ale tam nepůjdem, protože to by mohlo být životu nebezpečný. No, takhle se tady kdysi žilo. Kdyby to bylo vedle chlíva, byla by to mis Grubna. Oni jsou nějaký chytrý, poslyšte. Já jsem ze Sudet. Já jsem ze Sudet. Já jsem ze Sudet. Vítáme vás u nás. Sudetland Park. Sudetland Mannschaft. Hele, je tady. Takže komture. Ať máme taky něco pro diváky. Tak na setkání. Borovička. No, když jsem byl na Slovensku. Dovozová. Přeshraniční pašunk. No, taková klasická, ale spišská. Spišská. Tak na zdraví. Připomíná mi to trošku prostějovskou starorešnou. Ne to pití, ale ten název. Taky je takový úctyhodný. Spišská. Kamže to teď porazíme? Na tu rozhlednu ještě. Na rozhlednu Ebene. Jsme si slíbili Ebene. Na planinu. Kopec se jmenuje Ebene. Rozhledna je rozhledna. Naposled jsme byli s Komturem na planině krásných dívek při Tour de France a teď už jsme zase v Německu. Prostě nás nikdo nezastaví. Cesta kolem světa. Za 1500. Za 1500. Zpívá. To je ta sudecká. Einmal Bier.
český les už padá soumrak. Za chvilku zajde sluníčko a já jsem se rozloučil s Komturem, který tady trávil už druhý den a právě že na dnešek spal tady na závisti a říkal, že v 9 začalo jelení peklo, prostě kravál, jako kdyby řval celý český les, že se nedalo skoro spát. Tak já jsem ho vzal za slovo a dneska tady budu spát určitě. No a uvidíme, jestli se něco podaří natočit. Závist se probouzí do novýho dne. A v noci to celkem pořvávalo, ale já jsem to zapích poměrně brzo. Komturu říkal, že začali řvat po 9 a mám pocit, že v 9 už jsem byl v limbu. Ale něco bylo slyšet. Nějaký to jelení pobrukování. Tadyhle ty prastarý kamenný cesty, ty mě hrozně baví. Tadyhle ta vede k bývalý křížový huti. Pozůstatky staré sklářské pece, bylo jich tady několik, na křížový huti. No, 300 metrů proti proudu potoka by měly být docela výrazný zbytky dalšího kamenného objektu, hamru. Tak se tam zkusím mrknout, jestli tam nebude moc mokro. Les nedaleko křížový huti. No a na tom jsme se taky s Konturem shodli, že vlastně, když člověk v českém lese v těch správných místech sejde z cesty, tak se dostane do pralesa. A to je perfektní. Že je v takovémhle parádním lese mraky hub, to je přece jasný. No ale to není náš dnešní cíl. Zapalovač pro srovnání.